určitě jsme měli proměnit víc šancí. Bohužel dva góly jsme dostali po hrubých chybách, které by se nám asi neměly stávat a věřím, že se nám v sezóně stávat nebudou, ale pořád začínáme pracovat na taktice, takže tam vidím ty dvě chyby jako úplně zbytečný, ale poučný pro nás. A co se týká střelby, šance jsme si vytvořili, myslím, že jsme byli i aktivnější, že jsme soupeře v některých částech zápasů vysloveně přebruslili, ale opět naše problémy v střelení branky, jako na šance jsme vyhráli jednoznačně. Mrzí mě sehraná přesilovka 5-3, kde během minuty jsme nebyli schopni pomalu vystřelit. Určitě to tempo bylo z naší strany dobrý, dobře se bruslilo. Byly tam už i určitý náznaky toho, co chceme hrát na tlakový hokej, ale říkám, chyby jsme udělali dvě, dostali jsme bohužel z toho zbytečný dva góly a nebyli jsme schopni v koncovce se prosadit. Zítra nebude hrát Pavel Patera, jeho lajna, a v sobotu by zase měla být, dá se říct, nejsilnější sestava, protože končí výběr, takže teďka už si uvažujeme o dvou, třech jménech, ale ostatní de facto mají zítra poslední šance. Jsi mi hodně pomáhali v lajně, takže jsem rád, že jsme se dostávali do tolika šancí vlastně a hodně mi tu hru usnadnili. Vlastně s Liborem Procházku jsem mluvil hodně před to, jak chce, abych si najížděl vlastně o těchto těch věcech, takže při hře jsme neměli žádný problém s rozehrávkou a to myslím, že bylo nejdůležitější. Trošku se sehráváme, každý trenér zkouší vlastně všechny liney dohromady, jako jak si to sedne, takže uvidíme, vlastně nemám nikoho, koho bych, s kým bych chtěl hrát vysloveně, se nedá říct. S mladýma klukama možná bychom byli zbruslili než vlastně s těma staršíma, ale dneska s Uchýzem se mi hrál výborně a Havlas napravím taky výborně bruslil a dobrý na kotouči, takže já myslím, že to bylo bez problému a hrál se mi dobře s nima dneska.